Máte si jít na záchod. Já to asi nestínu. Tyjo, to nějak nejde. To nejde vytratit. Snad neprodělám střechu. A já jsem tu střechu prodělal, ale nespadnu. Tak to asi nevydržím, asi to pustím. To je tvrdé jak kameny. A tyjo, než spadnu, tak to bude bolet. Myslím, že strašně srát, to vypadá na sračku. To je úleva od palení žáhy. Ajaj, to je vedle. Stará mě zabije. Ještě jsem neskončil. To je příjemné. A kam je to táhne. Přichází druhá válka. Ježišmarja. To bude velký.